Za poslední rok jsem si postavil jeden systém, ve který mám prakticky celý svůj personal brand na jednom místě. Všechny nápady na content, videa, e-maily, práci pro tým, prostě všechno. No a ten důvod byl jednoduchý. Já jsem nikdy neměl problém s tím, že bych měl málo nápadů. Spíš naopak, já jsem jich měl spoustu. Ale neměl jsem žádný systém, jak je efektivně zachytit. Něco mě napadlo v autě, něco mě napadlo na letišti, nebo když jsem zrovna ten den na něčem pracoval. A občas jsem si třeba napsal nějakou tu poznámku do telefonu. Ale za 2 dny už jsem neměl tušení, kde to je. A protože dneska v rámci mýho brandu tvořím jak tyhle YouTube videjka, píšu e-maily, dávám short form, storíčka, potřeboval jsem si vytvořit jeden systém, který bude mi všechno tohle dávat dohromady. A přesně k tomu používám Notion. Protože já si myslím, že neexistuje taková věc, jako že nemáš nápady na content, co tvořit. Jsou reálně jenom 2 možnosti. Buď ještě nemáš tolik zajímavých věcí, co dokumentovat. V tom případě content není ten problém. A jednoduše musíš začít dělat víc zajímavých věcí. No a nebo, a to je u founderů podle mě mnohem častější případ, je, že máš hromadu nápadů, který vycházejí už z toho zajímavého života, který žiješ, ty biznisy, který děláš, ale nemáš ten efektivní systém, jak to zachytit. No a přesně k tomu já ten Notion používám. Mám na jednom místě všechny svoje nápady na content, všechny e-maily, které jsem kdy napsal, celou databázi storíček, story sekvencí, všechny věci pro můj tým, pro video editory a tak dále. Všechno mám na jednom místě. A funny věc je, že já jsem Notion už zkoušel používat roky zpátky, ale vždycky jsem u toho vydržel třeba 2 týdny. Protože ten můj problém byl, že jsem to strašně překombinoval. Stáhnul jsem si nějakou komplikovanou šablonu, která měla 20 různých funkcí, no a jednoduše za 2 týdny jsem ani už sám nevěděl, kam jsem všechno dal. A dneska vám v tomhle videu přesně ukážu, jak mám celý ten systém reálně postavený. Tohle nebude žádný Notion tutoriál, jak to máte používat, ale prostě ukážu vám přesně ty věci, jak je mám zorganizovaný a jak to já sám používám každý den. Jádro celého tohohle systému je tahle stránka. Je to takový můj headquarters, kde mám ve finále celý svůj život, celý svůj biznis, celý svůj osobní brand na jednom místě. Nebudeme se teď procházet všechny ty záložky, jenom ti je stručně nějak vysvětlím. Tady mám záložku, kde řešíme primárně věci s týmem, řešíme věci s Timonem, co delegovat na další lidi, nějaký klíčový projekty a tak dále. Potom tady mám záložku Gameplan, kde si stavím nějakou dlouhodobou vizi a jednotlivý kroky do budoucna, který bych měl udělat, většinou se snažím vždycky si dát 2-3 kroky dopředu. Potom ta hlavní vlastně záložka, na kterou se společně podíváme, je ten osobní brand. Já tady potom mám ještě záložky pro další projekty, další firmy, co dělám a tak dále. Ty nebudeme úplně procházet, ale jenom abys viděl, že všechno tohle mám prostě na jednom místě. Pojďme se za mě podívat na tu nejzajímavější část, a to je právě ten personal brand, ve který mám sjednocený úplně všechny věci, co se toho brandu týče. Tohle je přesně ten systém, který mi umožňuje za ten jeden týden vytvořit 5-10 kusů obsahu za týden, protože to mám všechno sjednocený na jednom místě. Jak vidíš, mám tady všechny 3 formáty, které dělám. Mám tady záložku na e-maily, mám tady záložku na short form, mám tady záložku na long form. Začneme ale hezky úplně od začátku. První záložka je tahle, kterou jsem nazval Week by Week. A to nesouvisí úplně jenom s osobním brandem, ale souvisí to, dá se říct, úplně se vším. Protože tady si reálně dávám všechny to-dočka, který potřebuju udělat. Ale nefunguje to tak, že si to plánuju na každý den, a já to mám rozdělený takhle, že mám vždycky tady pro daný měsíc, to znamená, teď je srpen, takže srpen 2026, a potom tady mám všechny ty, které už jsem udělal. A tady já si to vždycky zorganizuju do toho daného týdne, co potřebuju udělat. Takže tady mám vždycky záložku, tady teď nemám napsaný konkrétní ty věci, ty jsem si schoval, ale tady bych si napsal prostě na ten týden, co potřebuju udělat, prostě třeba vymyslet nový program. A nebudu si tady psát ty konkrétní už projekty, prostě tohle je jeden ze třeba 3 klíčových projektů, který potřebuju udělat. Takže takhle jednoduše si trackuju v rámci toho Notionu všechny svoje klíčové projekty. No a dobrý je, že potom takhle zpětně já se můžu přesně podívat, na čem jsem každý měsíc pracoval a co jsem všechno udělal. Takže tohle je takovej můj, dá se říct, headquarters všech těch projektů, na kterých pracuju. A ještě takovej hack,
doporučuji si vždycky tohle označit jako favorites, tady tou hvězdičkou. A tím pádem to tady budeš mít vždycky v těch favorites, takže vždycky na to rovnou můžeš kliknout a rovnou přesně se můžeš vracet k těm úkolům, na kterých pracuji. Teďka se už pojďme podívat na ty klíčové formáty vlastně celého toho brandu. A začal bych tím asi vůbec nejdůležitějším. A to je tenhle idea dump. Protože jak už jsem říkal, mně napadá spousta myšlenek, ale často úplně náhodně. Když třeba se někde jdu projít, když jsem v autě, když třeba sedím a dělám něco úplně jiného, tak mě napadne najednou nějaký nápad. Tyjo, o tomhle bych mohl natočit videjko. A pokud v ten moment nemáš ten systém, jak to zachytit, tak i když si řekne, že udělám to, tak za 2 hodiny už to nebudeš pamatovat. Proto já mám tuhle záložku, zase, jak si můžeš všimnout, je tady ve favorites, abych se k ní okamžitě mohl dostat. A já tady mám všechny svoje nápady, které mě napadly. Tady jsem viděl nějaký videjko, který se mi líbilo, tak jsem si řekl, jo, to je super koncept. Tady jsem si třeba něco psal do sešitu a myslel jsem si, že to jsou dobrý nápady, tak je rovnou zase tam hodím. A tady mám prostě spoustu nápadů, úplně bez filtru, co chci dělat, není tam žádná struktura, nic, prostě je to přesně o tom, aby to byl ten idea dump. Mít prostě ten efektivní způsob, jak si zachytávat všechny ty tvoje nápady. Cokoliv mě napadne, mám to v telefonu, rovnou to otevřu na 2 kliky a hned to tam napíšu 1, 2 věty a díky tomu potom si to vzpomenu na to tehdy, když chci něco vytvořit. Jdeme dál. Jdeme se podívat na ty 3 klíčové platformy, jak vlastně celý ten content distribuju a jak to mám postavený. První můžeme začít těma e-mailama. Jak asi víš, tak e-maily jsou za mě jeden z nejdůležitějších formátů, jedna z nejdůležitějších platform, kterou spousta lidí, ale tady u nás v Česku, co mají osobní brand, tak podle mě nevyužívají na maximum. Já jsem si proto řekl, že je chci využívat mnohem víc, ať už v rámci nějakého newsletteru, který vždycky píšu několikrát do týdne, dokumentuju reálně ty moje myšlenky, co mě napadlo, co aktuálně dělám, tak nebo nějaký předem daný e-mailový sekvence, na kterých teďka pracuju. A všechno to mám na jednom místě. Takže to je ta klíčová myšlenka, že prostě mít všechny ty věci na jednom místě, které tě napadnou a dokázat to hned najít. Takže já tady mám nějaký nápady, to znamená nápady na newslettery. Potom tahle záložka Killer Subject Lines, to je prostě, když jsem viděl, třeba mně došel nějaký newsletter, tak jsem viděl nějaký subject, který se mi líbil, tak si ho tam hned zase napíšu. Tady mám nějaký starší e-mailový sekvence, tady mám svoji welcome e-mailovou sekvenci, kterou vždycky dostaneš, pokud se přihlásíš do mého newsletteru The Long Run. No a potom tady, v tom e-mail listu, tak mám všechny e-maily, které jsem kdy napsal. Tady to můžeš vidět, jak mám seřazený. Je tady úplně všechno. Všechno za rok 2026, 2025, pak tady nějaký nápady, který jsem ještě nezrealizoval. A důvod je vlastně jednoduchý. Chci, abych se k tomu kdykoliv mohl vrátit. Protože i ty e-maily jsou v podstatě taková moje databanka těch nápadů. Já už jsem někdy napsal o nějakém tématu, ale pak jsem na něj třeba zapomněl. A díky tomu, že já to tady mám, tak já se třeba podívám, když se natočí nějaký videjko, nenapadá mě zrovna konkrétní nápad, tak já si rozkliknu nějaký e-mail a podívám se, o čem jsem tady psal. A teď třeba tady zaregistruju tuhle myšlenku. Já nevím, co tady mám. Že pro někoho by byla prohra to, že se mi nepodařilo prodat nějaký projekt, ale pro mě to byla jednoduše další lekce. Ponaučil jsem se, jdu dál, zase do té nejistoty. Pokud se nebojíš prohry, jednoduše to zkusíš, i když nemáš garantovaný výsledek. A tady mám najednou myšlenku a na ní můžu udělat long form, na ní můžu udělat short form, na ní můžu udělat storyčko a tak dále. Takže já mám celou tu databázi věcí na jednom místě. A díky tomu, že to je takhle dobře zorganizovaný, tak kdykoliv se k tomu můžu vrátit. Takže tohle máme e-maily, všechno na jednom místě. Jdeme dál, jdeme se podívat na short form. U toho short formu já mám 2 části. Jedny jsou Reelska, neboli short form videa, a to je stránka, ke který má přístup i můj tým. Matěj, můj videoeditor, který mi všechny Reelska, který on udělá, tady seřadí a zorganizuje. My jsme to nejprve začátkem roku nějak používali, potom jsme to trochu přestali používat a teď jsme na to v téhle letní sezónce poslední měsíc, 2 zase zpátky najeli. Ta výhoda je velká, že vlastně já přesně vidím, co je to tady za Reelsko, mám všechno na jednom místě, vidím, kdy se to udělalo, jaká to je kategorie, rovnou mi tady vždycky dá i odkaz na Google Drive, takže já nemusím to někde hledat random, kde to je, prostě přijdu sem, rovnou si to stáhnu a můžu to postnout. A zároveň já tady mám ještě tlačítko, že jestli jsem to aspoň jednou postnul, protože se mi už párkrát stalo, že jsem vlastně zapomněl na nějaký reel a pak jsem ho až zpětně objevil. Takže já si tady vždycky odškrtnu, co už jsem postnul a máme to všechno na jednom místě. Takže tohle
je za mě extrémně dobrý způsob, jak si organizovat ten short form, zejména když pracujete už s nějakým týmem, máte třeba videoeditora, tak to mít všechno na jednom místě. Druhá potom část toho short formu jsou story sekvence, které mimochodem jsou za mě strašně silný nástroj a zase nepoužívá to tolik lidí. A přitom díky tomu můžeš budovat tu největší důvěru, jako předávat víc konzistentně ty myšlenky. Zabere to pár minut na vytvoření a je to něco jako ten e-mail. Tady zase mám všechny ty story sekvence za poslední dobu, co jsem kdy napsal. Mám to jako toggle, vždycky tady zvýrazním a teď vidím, co jsem napsal. Tady jsem psal třeba o většina lidí staví biznis obráceně. Nebo co jsem psal třeba 16. Čím víc jsem začal mít rád život, který žiju, tím víc jsem si začal vybírat, s kým trávím čas. A zase, je to ten systém. Já se kdykoliv můžu vrátit k jakýkoliv myšlence, co jsem kdy vytvořil a repurposovat to nějakým jiným způsobem. A teď jdeme k poslednímu distribučnímu kanálu a to je longform, neboli YouTube. Tady mám dvě záložky. Mám tady zase záložku na inspiraci, konkrétně na inspiraci thumbnailů, co se mi třeba líbil za thumbnail, tak prostě jenom to tam hodím, abych zase se k tomu mohl vrátit, když budu dělat nějaký thumbnail na nový videjko a mohl se inspirovat a podívat se, OK, tohle byl dobrý thumbnail, fungovalo to pro tohohle creatora, pojďme to udělat podobně. A potom tady mám tenhle takzvaný longform pipeline, ve kterém žije veškerý můj longform ekosystém. Já tady mám to rozdělený do několika fází. Tohle celý mimochodem funguje jako takzvaná Notion databáze, což je takovej dobrý systém, jak můžete mít stránky a podstránky, kategorizovat si ty věci a mít v tom nějaký systém. Takže já jsem si to udělal jako Notion databázi a mám tady různé fáze toho pipelineu. Mám tady nějaký nápad, to znamená, jenom mě to nějak napadlo, tohle už jsou třeba starší nápady, který jsem nikdy zatím nezrealizoval. Potom mám druhou fázi, už skript, to znamená něco, kde už jsem se zamyslel trochu nad tím, co vlastně chci v tom videu říct. Dal jsem si třeba nějaký bullet pointy, body, o čem tam chci mluvit, což mimochodem je další důležitá pointa, jak vlastně já tvořím tyhle videjka. Že já si nikdy nedělám skript slovo od slova, ale já si dělám maximálně nějaký bullet pointy, aby potom to bylo takhle autentický, že já nemám připravený skript, nemám tady žádný teleprompter. A díky tomu, ty, co to video sleduješ, tak máš pocit, jako kdyby skoro tady seděl na tomhle místě a byl tady se mnou a já jsem ti to vysvětloval. Protože číst to z teleprompteru slovo od slova prostě nikdy nebude tak autentický. Takže já tady mám tyhle fáze. Ten skript, kde už si napíšu třeba nějaký bullet pointy, potom tady v kategorii, kde už třeba mám napsané ty bullet pointy a je to připravený reálně na natočení. Pak si to přetáhnu, že třeba řekněme, tohle jsem už natočil, tak to můžu přetáhnout do toho, že se to teď edituje. Že to teď je v editovací fázi. No a třeba tohle videjko Nadizajnuj si svůj biznis okolo života, to už je zeditovaný, mám to neveřejně zatím na YouTube, takže vím, že bych to mohl přetáhnout sem. A tím pádem vidím přesně tu strukturu, kde v jaké fázi jsou ty všechny moje videa. A já ti konkrétně ukážu, jakým způsobem já si ty videa píšu. Třeba se můžeme podívat tady. Co mě naučilo cestování o podnikání, jak jsem si to napsal. Já si vlastně vždycky napíšu nějaký intro. To je ta jediná věc, kterou si nějakým způsobem připravím, aby to bylo hned od začátku záživný, aby tam bylo prostě něco, co vyvolá tu curiosity. To, že ten divák se rovnou na to podívá a řekne si OK, na to se chci podívat do konce. No a potom už jednotlivý body toho videa, tak já si to píšu velice jednoduše. Takže jsem měl třeba lekce 1, přestal jsem mít problémy. Tady jsem si dal jenom nějaké body. Lekce 2, tam jsem si ani nenapsal žádný bullet pointy, protože jsem věděl, že o tom jednoduše dokážu mluvit. A zase lekce 3, dokážu mnohem líp improvizovat, zase. I to samo o sobě byla improvizace. A pak jsem si zase napsal nějakou formulaci toho závěru. A tímhle způsobem já prostě jsem tady v tomhle ekosystému a kdykoliv se ke všemu můžu vrátit. A i když budu teďka už tohle zase dělat několik let, tak za pár let já se pořád můžu vracet k těm všem mým nápadům. No a přesně tohle je způsob, jakým si organizuju celý svůj osobní brand na jednom místě, a to pomocí Notion. Takže dej mi vědět do komentářů,
Jestli třeba ty už taky Notion používáš, nebo je to něco, co teď vidíš poprvé, a za mě rozhodně doporučuji to vyzkoušet, protože když si člověk k tomu dělá systém, tak já sám to vidím, že dokážu ten content dělat mnohem víc konzistentní a přicházet s těma nápadama a tvořit to mnohem snáš. Právě díky tomu, že mám ten efektivní systém, kdykoliv co mě napadne, tak takhle to hned zachytit a potom převízt do těch formátů. A ty formáty a ty platformy můžu mezi sebou kombinovat. Takže tohle byl můj celý systém, jak mám postavený svůj personal brand Notion. Doufám, že ti videjko pomohlo a budu se na tebe opět těšit v dalším videu příští týden.